viděli. Běžím! To se mi potom přejít. Co robíš? Připojil se k nám sekáček. Nejáš po mně furt tam s ním. Hej, ne, nerob, já mám špatné rukavice. Zdar! Pozdrav naši diváky. Sekaček s námi půjde celou cestu. Je, polispirant, nebo co to? Já už jsem říkal, že já s tebou chci něco prodebatovat. Máš plně podstatný. Já jsem chtěl s tebou tuhle cestu něco prodebatovat. Chtěl jsem se zeptat, protože v minulé cestě ze školy, v mojí poslední cestě ze školy, jsem hodně říkal, že skončím s blogama a tak, ale to už je minulostí. Ale už to tu mají nazdobené. Ale teďka budeme házet kamínkama. No. Po kameře. Bude to lepší. Ne, ty úplně zničíš. Hej! Už mají aj zvonky tam dáme. No ale já jsem každopádně... Počkej. Já jsem řekl, že končím s vlogama, ale... To nechci natočit asi herní videa určitě. No, jasně. To ani moc nevím, ale jakože... Do komentářů nám můžete napsat, jestli nějaký nastupují, pokud jo, tak napište prostě sami nějaké heslo od někoho. Jasně, ty co myslíš, že nám dají heslo od 6000, no jo, ale jako prostě... Do další video, budeme tam kupovat i houbičky, to uvidíte. No to jako moc nevím, to asi bude kupovat nebo... A 2. No já neutracím za houby. No tak pokud napište nám do chat a můžeme se přes Skype domluvit. Jo, já mám Skype, jmenuji se tam normálně mertus.mitko.cz. No a pokud byste měli nějaký účet, tak nám napište do komentářů, a tak bychom se mohli domluvit. Jo, do komentářů prostě napište třeba jméno od toho účtu, nebo od Skypeu, nebo od Facebooku a třeba bychom mohli jako nějak to udělat nějaký expit, že sehnat legendárky a tak. Jo, kamarád má, jako já budu říkat to, legendární zbraň, takže by to mohlo být do soutěže. Jo, mimochodem, nevím, jestli jsem to řekl v minulém díle, nebo ne, ale prostě končí tato soutěž 30. listopadu, to je o tom kole mojem, jo, ta fotce a tak, to končí ta soutěž 30. listopadu a jako teďka prodebatuju to, co jsem chtěl prodebatovat hodně teďka se Sekačkem. On se mnou bude teďka natáčet asi nejvíc ze všech. O Kami si myslím, že teďka ne, ona je nemocná. Sekaček je nachlazený. A já mám rybu. To je kruté. Ale jakože... Až se vrátíme k tím herním videům, budeme možná točit ty masy do projektu. No, to já asi ne. Já ji nemám, když tak... Jo, Spider! Spiderman. Můžeme tak točit ještě... Ten s náma... No, jde jsem z 3, mám na počítači... Počkat. Já zrekapituluju nejen tobě, ale i divákům, co jsem říkal, že budu
natáčet za videa. Každopádně budu natáčet ten The Sims, Minecraft, Mafii, to nevím jako. Mafii možná, jako ještě nevíme. A ještě budeme jako toho Shakea. Shake určitě a pak ještě budeme možná točit i z farmingu. Tam napište do komentářů, jaké byste chtěli hry, aby jsme... Jo, já vám udělám, já do popisku tohoto videa uvedu, co mám já a Sekaček doma za hry. Jo, a prostě, já vám je vyjmenuju, ale to jste se nezapamatovali, si myslím, no prostě mám doma hry, jo, rozhodně budu točit tutoriály a takové ty věci podobné. No, ale jako, já mám doma pletanku, jo, ale tam mi nejede, nemám dostatečný program, takže to jsem právě dal do soutěže, víš, do 30. listopadu 2013 je ta soutěž a pokud nikdo nevyhraje, no tak ji věnuju kamarádovi, bývalému spolunatáčejícímu, už omlouval, kdyby ta soutěž neklapla, takže mu ji dám, možná. No a prostě jako, že potom můžu natáčet Flatout 2, tu každopádně mám, Ultimate Carnage, potom mám doma ještě hru, která není, si myslím, vůbec známá, Crash Day, je to, si myslím, celkem novinka a potom ještě mám doma ten The Sims, Minecraft, Shake, Cartown, to jako už nevím, to se strašně seka. No, je to doma seka, do her. Car Miseral Town, tam se mám objevit takové kreslené postavičky a to prostě, to je hra na zabavení, ale je tam prostě, když to už víš, no, já vím, ale ti, kteří jako už jsou vysoký level jako já a ty, tak mě už to prostě nebaví, tam nemáš co dělat, že jako. Ze začátku tam vlastně hrajete Fast and Furious, rychlá zbesila 6, potom Road 66, bylo tam nově otevřené Halloween, to už je zavřené a i Road 66 je zavřeno. Jo. A máte jakoby tu garáž, kolik máte jakoby mega a pak jako, já vím, mega má 1 mega. Jo, já tam právě už vůbec nejsem. A potom ještě se vrátím k té rekapitulaci. No prostě mám tam ještě hry jako je například, vím, že se mi teďka budete smát, ale mám tam Dinoxes 101, potom mám tam ještě nějaké zápky zvířat a pak ještě máme, chtěla bych ještě dát takovou soutěž o jednu hru, jestli byste ji chtěli, myslím, že to je Dračí oko. Jo, ale ten, kdo odebírá ABčko, no tak to nemusí hrát. Tu soutěž, to je v ABčku nějakém, už se nepamatuju. A už to není, takže bychom to chtěli, jak nás tomu zkoušeli tu hru, je to dobrá hra a chtěli bychom ji dávat do soutěže. Chtěli bychom ji dát do soutěže. No tak jako dále tam mám Star Wars Battlefront 2, na to rozhodně bude nějaké video. Udělám video i z multiáku a můžeme jít na Minecraftu video.
Amerika. No. To jsou kamiony, potom mám ještě jedny kamiony, učené od Pekačka. Tady mi ještě nevrátil. Já jsem na vždycky zapomněl. No, už je má nějak tak 6 roku zkušenou tu hru. Nekecej! Před 6 rokama bylo 5 a to ještě neměl ani... Nějaké 3 roky! 4! Ale to je To je hra, kterou se hrát denně. Byla to boží hra. Jo, potom mám ještě závodní, a na kterou to jako nevím, tam je multiplayer. Budu se vám nejvíc, tak to můžeme natočit. Ještě vím, kopra 11 metrů, ale nevím, co mám. Ještě. To už je ruskýma autama. No a do kolika to bude odplatit? Ne, tak. Já vím do kolika, ale budeme potřebovat strašně za proti. A chtěli jsme jako nějaké účty na to také nám ještě napište a budeme tam zopakovat ty hodiny, budeme expit, budeme určitě legendární zkrátky, To si říkal, a já třeba nějaké ať to. já jsem teďka na to dobře hodně lidí. Jo, to máš tak on mi dal, aby se mu jak to učil, jo. Byl to 52. Já málo, že to nedávala žádného potonáka. Do poloviny mu max. No do čtvrtky ani do poloviny. Teďka jsem ho vylepšil. Já mám každý potonáka. Máme za druhou. Já vím, První a protože jsem první jsem udělal skoro celé. No já jsem udělal skoro celé jsem udělal. Tam na temnosti dal si a já jsem dokončil. Jo, Já mu dokončil. Jak tam přijde, bude řeštělem, no? A bez tak, bude a vy mu vrátili na účet. Ale to nemůže, já mu čerknu. nečerkneš, protože tam mám svoji e-mail. Už změněný nový. Já mám nejnovější e-mail, který jsem si založil předevčírem, abych si mohl vytvořit něco na něčem. Což bude překvapko. No ale každopádně chci s tebou teďka prodebatovat. Vrátaj. Chci s tebou prodebatovat to, co jsem chtěla. Že jako o těch speciálech. Každopádně, až bude sníh, ne? Tak robíme nějaké videjko. Jak jezdíme na bobe, jak Spider-Man bude sjíždět velký kopec, kde bude jo! Takže mu skoro každý rok rupnou boby, takže jako máte se na co těšit. Budeme stavět iceberg sněhuláka? Ale vám můžeme udělat. No, to je pravda. Takže ale i teda, nás nejsou teda, moc radí na lopatě. Já jednou na lopatě, že jsem zakopl. A víš, co se stalo? Rozerval si kalhoty. To si ani nepamatuju. Ale nejlepší bylo... Viděli jsme ten velký kopec, ten 20. Myslíš jako, že jedeš po rovince někde a pak zalučíš tak dolů? Jo. Nebo jsme skakali z takových trošku velkých svazů. To byl takový velký svaz. Tam jsme udělali velký skokanek. A jak se půlce ani ne, to bylo postavené, tak jsme na to vyjeli a skočili jsme hodně daleko. No, takže se tam každému rozbili boky a pak už nikdo na ten skokanek nikdy nevěl. Jo. No, přes tu zimu ale. No tak, hej, já nevím, jako jestli udělám i nějaké videjko z toho, jak lyžuju. Lyžuji.
Mimochodem chci udělat, chci udělat reklamu na svách, kde lyžuju a kde jsem lyžoval. Lyžoval jsem na Vaňkáči Opavském, to podle mě zná hodně lidí, ale sice je kratší, ale prudší je Skálka v Ostravě v Porubě. Takže tam si zadejte si prostě na Google nebo na seznam Skálka, Ostrava Poruba. A ještě se vrátím tím herním videem. Počkej chvilku, já s tebou chci probrat ty speciály. No, dělej. No, takže ještě zrobím nějaký speciál rozhodně na Štědrý den venku a potom zrobím nějakou normální hodinový vlog. Ne, jakože tam pořád se bude opakovat jenom třeba pro anebo chápeš, ne? No prostě ještě dám na nový rok, ještě se podíváme na nějaký film. Takže bychom mohli udělat přestavačku někdy. Jo, to! Na nový rok je. Hej, tak to musím někdy natočit. To byste měli vidět u mě ty přestavačky. To propadíme celý večer u něho na počítači, anebo u mě na PlayStationu a na počítači. Ale ještě to já nevím. To jsme dali sledovat trošku. Jaj. Tak to ne. Tohle. Ne. To. No tak jsme se tam asi půl hodiny dohadovali. A já jsem měl já pravdu. Ale jenom kvůli toho, že tam to moje bylo líp ovladatelnější a tam to moje bylo jenom rychlejší. Ale to máš jedno, ale teďka mám jiné. Takže jak budeme mít bychom mohli zaspívat. Ale jako ne ten večer, to ne, to by jako doma s rodinou, chápeš? Protože z mého baraku se dobře vidí ohňostroje dopředu, zleva i zprava. A hej, my vždycky vylezem ven. A můj to se mi nechce, tam je vždycky zima o půlnoci, víš? No, my vždycky vylezem ven. A děda dá tak do ohňostroj, že nikdo na něho nebude. Ale každopádně budu ještě dělat nějaký speciál. Dostaneš po mě házet sníh? Hej, a každopádně uděláme ještě speciál velikonoční, jak budeme objíždět holky. Potom uděláme speciál, co jsem to říkal, jo, pololetní. A ještě uděláme speciál, to budou tam všichni rozhodně, že prostě vezmeme a budeme na poslední den školy, budu celý den školy natáčet, to bude taková vícehodinovka a budu natáčet všechny, pokud někdo nebude nemocný. A ještě nějaký letní, ale to bude spíš natáčet Jižní Moravu a tak, ale to je už hodně dopředu. To prostě pak probereme. No a teďka ty můžu ještě o těch hrách. Tak jako máme tu hru, jako hru budeme provozovat, takže kdo ji bude chtít, nám napíše. Jo a prosím vás, kdy jakéhokoliv videa mi dejte do komentářů, jestli tam PlayStation hrát, anebo něco podobného, protože chci natočit Burnout Paradise City a nejdeme tam hrát stáhnout. Nějak mi to tam popište, jinak na PlayStation mám plno dobrých her, například Need for Speed Undercover. Jo, až se budeme Jo, World of Tanks. Já mám Já mám pixelového tanka, teď už to nehraju, teďka tam ve bratra. Já to taky nehraju a mám taky
pětkového tanka a jednoho jediného mám šestkového. Ale každopádně... Já tam si vybral šestkového tanka, já tam se zkušila šestkového tanka, bo on má velký, on to teďka hraje místo mě. Ale kdo si chce se mnou zahrát World of Tanks nebo se sekačkem a teďka jenom se mnou War Thunder nebo World of Warplanes má šanci. Pokaždé se tam jmenuju Mertus podlomitko.cz. Jmenuji jsem Mr. J 26. Ano, na World of Tanks se jmenuje. A jako kdo chce, no tak mi napište svoje jméno a můžeme si, kdo má PlayStation 3 a Burnout Paradise City Ultimate Box, no tak to Big Surf Island, no tak si to se mnou může zahrát přes PlayStation, přes mulťák, ale nemyslím hru Burnout, to je podobná hra, ale jenom Burnout Paradise City a nemám žádné příjemné verze tam, ale mám odemknuté skoro všechny auta, chybí mi akorát ty bonusové. Jinak ty, které si můžete pořídit z základu, mám všechny. Mám to všechno projeto. Nám napíšete, prosím vás, jak no a v čem bude spočívat soutěž? Posedlo. Třeba dobrý chtít, tak první 5 postoupí do finále. Tak kdo ještě? Nebo prvních 5 chladnutí. Já sleduju každý den toho videa, kromě dneška. Dneska budu hodně doma na filmu, protože mám 3 úkoly ze školy, potom musím ještě hrát na bici, pak máme hasiče, musím se učit a všechny takové věci. No. Ach jo. Děti je nejhorší předmět na světě. Tam k čemu ti to je, když se učíš o starověku, pravěku a tak? To ti v životě na nic není. Je to jednoduché. Jedině, kdyby si chtěl být archeologem. Jo, tam potřebuješ znát třeba nějaké ty věci základní, ty, které se učíme ve škole. Ale jako když... Prvních 5 video bude si tu hru, tak jenom napište do těch komentářů. A chladnutí počítám. No. A pak bude jedna otázka. Ten, kdo první odpoví, no tak dostaneme tady tuto hru. A můžeme se domluvit, můžeme vám to poslat poštou. Takže... Ale bacha, u té mojí soutěži, to je sekačková soutěž, a u té mojí soutěži už zbývají jenom 3 dny ode dneška a 2 dny od toho, co to dám. Dneska to video? Ne, já nebudu mít čas dneska. Já to dám zítra na video. Já to dám zítra na YouTube, takže každopádně od té doby, co to bude na YouTube, chybí 2 dny. 3 ode dneška, ale to tam nebudu dávat, víš? Dneska je totiž 27. listopadu a skvělý, to už to stojí hodně dlouho. Takové krapníky ledu, nevím, jestli to vidíte. To přiblížím trošku. Jsem úplně ve spod. Hej, pojďme na mě jako... Mimochodem, tady můžete vidět už zvonky, hvězdy. Ty jo, už... Typně se, na kolika minutách jsme.
25:30 právě teď. No, takže napište si do toho takových komentářů. Dobrý píšu hru, pak pokud by chtěl někdo zárovat večer nebo vylepšit, tak nám napíšou, tak na e-mail. A